Nazdar lidi, vítám vás u Need for Speed Challenge. Jak už jste možná někteří poznali podle názvu, je to Challenge One Car, to znamená, že se budu snažit celou hru jenom s jedním autem. A to autem, který si vyberu tady na začátku, to už jsem si vybral předtím, pojedu to s Chevroletem a zkusím to teda dohrát úplně celý. Nemám fakt ponětí, jestli se mi to podaří. Je to prostě challenge, takže uvidíme, jak daleko se dostaneme s tím jedním jediným autem. Keď si nechceme, chceme jet. Začneme pěkně pozvolna. Už si to moc dlouho nepamatuju, samozřejmě jako všichni už jsem to dávno pařil. Chtěl jsem se k tomu vrátit a zkusit si to a říkal jsem si, že když už se k tomu budu takhle vracet, tak bych mohl zkusit, jo, to nezačíná moc dobře, tak bych to mohl nějak zúročit a právě to zkusit hrát trochu jinak, než se to hraje normálně. Takže si zkusíme vytunit si tady toho jednoho malého ubohého Chevroleta a nakonec to tam rozdrtit úplně všechny možný a nemožný auta, Corvety, Porscháky a všechno, co tam bude. Tady nám to bude vysvětlovat to, co všichni už známe, že? Už to nejde přeskočit. A, jde to přeskočit. Jasně, první rival. Takže jsme vyfasovali prvního rivala. Samozřejmě se k němu musíme nejdřív dostat. Takže se budeme podívat asi rovnou na nějaký závody, ať to moc neprotahujem. Budu se snažit ujet to co nejrychlejš. Nebudu tady řešit nějaký ujetí všech závodů, které půjdou, nebo tak. Prostě pojedeme na body, na tuning a dostat se co nejdřív do cílové rovinky a udělat celou hru. Rem. Jediné, co mě tady u té hry mrzí, je, že tady nejsou drifty. Nějaký pořádný. Jinak je to paráda. Tak co, kluci? Líbí se vám, jak vás natrhnu mým Chevroletem? Že to vůbec nejede. V začátku vás navnadil BMWčkem a pak vám dají takovou šum. Ještě, že si ty zkratky pamatuju. Víceméně teda. Doufám, že ty závody nebudou moc dlouhé. Ať se tady taky něco děje. V začátku to bude asi celkem nuda. Tak se to zkusím udělat aspoň zajímavý něčím takovým chytrýma kecama a tak. Naštěstí jsou ty závody na začátku lehký, no, tak můžeme jezdit s prstem v nose, nahrabat nějaký prachy a udělat si nějaký základní tuning. A primárně to nebude moc zajímavý, nejdřív bych se chtěl zaměřit asi na nějaký výkon, ať můžeme jezdit bez problémů, ať to nemáme moc těžky, ať to taky trochu jede. A zajímavější to začne až později, až budu mít všechen výkonnostní tuning, který budu moct. A potom začnu nějaký vzlet teda. Chtěl bych udělat nějaký takový originální vzlet, aby byla tady ta série právě výjimečná i nějakým šíleným tuningem a autem jako ve vzhledu. Tak mi můžete pak napsat třeba, jakou barvu byste si představovali, protože Honza mi navrhoval růžovou, ale to nevím, jestli zvládnu psychicky, jezdit s růžovým autem.
Takže jim můžete napsat, jakou barvu byste si představovali, aby byla taková dost výrazná, nějakou třeba netradiční a tak. A vydá první závod za náma. To šlo celkem snadno. Stylová fotka vytuněnýho fára. Přečičky nechceme. Nás moc nezajímá. Chceme další závod. A je před náma nějaký. Teď nevím, kolik jsme dostali peněz, jestli to má cenu vůbec jezdit do toho tuning obchodu. Tak ještě dáme pár závodů a až potom si uděláme nějaký tuning. A tam nejezdíme taky po každém závodě. To je celkem... Ne. To je celkem otrava. Teď jsem ani neviděl, co to je za závod. Mám pocit, jo, okruhy. A jenom dvě kola, to je pohoda. Jsem trošku zaspal. Nesmím tak moc mluvit, tyjo. Pak nejezdím. A naštěstí tady ti kluci taky jezdí jak po nocní a... A jim ujedu, protože si pamatuju zkratku. Haha. Bohem. Co se mi fakt líbí na Need for Speedech, je jejich reálná fyzika. Taková Need for Speed fyzika. Speciální. No jo. Se šlo nějak dívat dozadu, nepamatujete si, jak se šlo dívat dozadu, tady nemám Honzu, on mi nemůže radit. Jsem měl rovně jsem měl jet, to byla ta dobrá zkratka, nemusím mít takové blbě okolo. Snad to nikdo z nich nepojede. A jo, ten poslední se tam vysekal, to vypadá. Bum. Ty ostatní nepojedete. Jo, to je jenom taky krátký kolo, to je pohoda. Nemám rád takový ty dlouhý závody. Bum. Bože. Moje naleštěný fáro. A já mám fakt pocit, že se šlo nějak dívat dozadu. A nebo se mi to s ničím plete. A jedno. Teď nevím, jestli nenarazím. Jo, narazím do vzduchu. Oni mají hrozně tvrdý vzduch. A já mám tachometr v mílích, to bych si mohl ještě předělat. Že jo, že to chcete v kilometrech, já si myslím, že jo. Ať víme přesně, kolik jedem. Dobrá, ale úzká zkratka. Teď ale nevím, jak to bude vypadat u té benzinky, tyjo, abych se tam nikde nezasekl. Oni to smazali, pohoda. Ano, a opět vítězíme. A už po mě jdou policajti. A čus lidi. Jsme spolu tak před chvilkou závodili. Vlez do obchodu. Pohoda. Tak jo, vzlet. A aspoň tu barvu bychom si mohli hodit jinou. A taky dobře, výrazně. Ne, růžovou fakt nezvládnu. Ani fialovou ne. A to jsou celkem pěkný barvy. Začnu třeba tady s tou zelenou, ta je taková dostatečně výrazná. A ještě chci... Jo, potvrdit. Chci. A ještě chci nějaký výkon. Motor, mám dost peněz na motor. 14. Tady ty jsou, ne, jsou zamčený, tady ten 5. Chceme.
Jo. Teď doufám, že jsem to koupil. A jo, má to jiný zvuk a jiný tah. Tak se rovnou... A já to rovnou projedu. Projedu tady tím radarem a hned si dáme tady ty okruhy. Takže to otočíme. Ještě málo driftuje. A dusík jsem si měl koupit. Jsem si říkal, že tady nemám co mačkat tou druhou rukou. Loteček už je opravený, to je super. Aspoň můžeme prorazit víckrát. Tady byl někde ten radar, co? Wow. Kamiony jsou nebezpečný, protože jdou v protisměru. Magoři, všichni jdou v protisměru. Odpadkový koše na dálnici, co to je? Zastát tady toto. Sakra. Sakra! Já už vidím radar. Aha. Jo, super. A teď kde byl ten závod, jo, zpátky. Víš, já jsem si odřel svůj nový lak. Tak to teda ne. Musíme vydělat prachy na opravu laku. Tyjo, kamiony, ty to bereš taky pěkně z hudka. Tady bych si měl hledat nějakou honíčku s policajtama, mám pocit. Jo, vyřazovačka. To si pamatuju, ty byly pěkně zrádny. Pojďte! Bože, co víš, na té zastávce byli lidi, nebo co kdyby tam byli lidi? Jsou takový grázlové ti undergroundoví závodníci. Ještě, že nejsem jeden z nich. Mám tady nevinně vyhlížející zelený auto, vůbec žádný tuning, nic. Já jedu jenom na výlet, na lyže. No a jsme asi ve vedení. Chudák ten poslední vypadne, ten už si nezajízdí. Jo, kruháč v protisměru. Si musím vzpomenout na všechny ty finty, jak se to projíždělo, abych tady nevypadal jako úplný amatér. Naučit se zase všechny zatáčky, protože na konci to bude potřeba. Říkám si, že na konci už to bude fakt, že budu muset jezdit hodně na přesno, hodně na těsno. Abych se vůbec dorovnal tam těm korvetám a všemu, co tam bude. Právě mě hrozně zajímalo, jestli je to vůbec reálný to dohrát s jedním z těch prvních aut. Samozřejmě budu muset tam, jak budu jezdit ty závody s těma rivalama, tak budu muset brát ty výkonnostní bonus, ty bonusové výkony, protože bez toho by to nešlo. A právě mi přišlo, že když jsem to hrál kdysi dávno, tady se vždycky nabuřím, že když jsem to hrál kdysi dávno, tak jsem si vylepšil nějaký auto právě skoro ze začátku nějakého prvního Porscháka a že byl potom dost dobrý i vzhledem k těm ostatním, takže mě zajímá, jestli to půjde i tady s tím Chevroletem, jestli pak ty unikátní výkonnostní vylepšení budou mít takový vliv, aby to šlo dohrát. No, prostě budeme hrát, dokud to půjde a pak se uvidí.
To bychom měli. Ty, já jsem pešák. Ještě nám nic dalšího odemčení. Co mám teď dělat? Jo. To bylo tady. Já jsem si chtěl změnit ten gameplay. Tady někde. Ne. Teď jsem to myslím potvrdil. Ne, dobrý. Možná toto. No nic, nebudu vás s ním zdržovat. To potom najdu. Takže se dáme do blacklistu. No jo, já potřebuji ty milníky. Takže se musíme ještě pohonit z police. Na to jsem úplně zapomněl. Že musíme tady ještě zlikvidovat pár policejních aut. Takže se s ním musím honit víc jak 2 minuty, nebo míň jak nevím co, a rozmátit 2 auta. Míň jak 4, nebo víc jak 2. To by se mohli sfouknout oboje najednou, když to trefíme dobře do 3 minut, to zbavení se jich. Tak bych to mohl zvládnout 2 v 1 a ničit auto už bych nemusel teoreticky, protože jeden ten milník můžu nechat neudělaný. To auto vůbec nejede! A vydá další auto, tak pojď. Ještě rozsekám. No ty, oni mě vlastně můžou chytit, že? Bum. Co jsi říkal? Zastavit vozidlo? Ale vy jedete taky. Neblbněte, kluci. Jsme v autech, musíme jezdit. Tady to nemám rád, musíme na nějaké lepší místo. Jo, počkat, to mám jenom narazit do nějakého auta, to není zničit úplně, tak to je pohoda. Si tady ještě přibrzdíme někde. Jeď. No a pojďte se mnou. Všichni pojďte se mnou. Hej. Já nemůžu nechat chytit v prvním let's play přece. Tak jo, minuta. Tak, jo. Prostě přibrzdit o auto. A teďka musíme tady trefit o ten a... sejmout je. Protože těch aut je tam nějak moc. Pojďte, kluci, pozor! Projel jsem zastávku, když jsem dobrý. Jsem jako duch. Pachá, chce rovně. Ještě jedno auto, se musím zbavit. To je ta benzínka, pohoda. Už máme nacvičenou ze závodu. Bych mohl trefit, jo. A jo, to nesejmulo. To není fér. Ale tohle už nezvládne. Ale teď se musíme někam schovat rychle. Pozor na nákladňáky, jsou zrádní. Jde. No, myslím, že to nemusíme protahovat, ještě máme trochu času. Tak se vydáme na hvězdičku. Ale ještě si uděláme nějaký tuning.
jsme byli hned tady kousek od, to, od té garáže, a on to hodil sem. Ještě jsme, myslím, viděli nějaký prachy, tak dělám nějaký výkonnostní tuning, ať toho borca můžeme líp rozsekat. A na závěr tady toho dílu prvního úvodního sejmem prvního rivala. Výkon, motor jsme kupovali, převodovka. A převodovka to je dobrá věc. Mám tak málo peněz. Nebo je převodovka. Ani na dusík mi to nejde, ten bývá asi drahý. A se mi vůbec nelíbí. A můžeme koupit kola. Nemůžem, jsem zamčený. Tak nic, no. Co turbo? Nešlo by? Nešlo. To ani vůbec fér. Jen to kousek. A bych musel projíždět celý ten průjezd bych musel projíždět. To ani vůbec, to se mi vůbec nechce. Čiže to jde urychlit. Dvojka. Jo, kruhy nějaký. Sejmu ho. Že to neviděl. Ale nepotřebujeme vidět. Nám jde jenom o závod. O žádný hračičky předem. Dobře, tak si to přetrpíme. Pojď, co máš za fáro. To nás vůbec nezajímá, proč ho vyhrát nemůžem a nechcem. Golfík. Je už nějaký puberťák. Ty jo, na to, že to máš dohrát s jedním autem, tak neporazíš ani tady blbýho golfa. By se měl trochu víc snažit. No, takhle, přesně tak nějak si to představuji. Hej, kde se tam vzal? Vůbec nejede, když zatáčí. Pojď, nabourej se. Pápa. A tady to je z kopca, tady to pofrčí, tyjo. To je výkon najednou, když jedem z kopce. Takže zkrátka je důležitá. A do kopce, bože, jeď, pojď! Jo, ty auto, jak jezdí rychle, to je nezvyk. Pozor, jedu. On se nám to znabuřil. Tak bacha na to, neskončíme stejně. Taxi, a to nebylo taxi, to byl nějaký nabušený fára. Hej, to nebylo vůbec hezký. Nech mě vyhrát, prosím. Haha, amatér. Bože, to je těžký. Haha, nesmíš bourat, abys vyhrál. Kruháč do protisměru, to už umíme, to je pohoda. A z kopce nám to jede. Nepotřebuji ani to nitro. Aby on se tam nabořil hodně. To už by mě nemusel dojet. A on měl mnohem větší výkon. Měl ten odpich úplně parádní. Co na tom startu neměl vůbec šanci. Ty on mě dojel. To udělal. A myslím si, že bacha by mě nepředjel v té poslední zatáčce. Tam to taky nějak rozjel. Jo, pojď, jeď, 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 jeď.
má větší výkon, nedojíždí. Pojď, pohoda. Vlastně ještě jeden závod. Ještě jednou okruhy. Tak pojď, zkusíme perfektní start. Má skoro. Zase nevyšlo. A dobrý, jak se to jednou naučím tady s tím autem, tak by to mohlo být po každý stejný. Tak tady tu pasci necháme na to druhý kolo. A on jde s kratkou. To možná ta past nepůjde ani využít. A tou zkratkou bych to mohl vzít dělat druhým kole, protože pak jedu tady rovně, když mě to takhle hrozně nespomalí a on mě nepředjede. Jo, to udělám, v příštím kole pojedu rovně. Pozor, jedu. A té dálnici mi to jde, no, tam mi to jede, ale v akceleracích je mnohem lepší on. Nevím, jestli tady máme těma zkratkama nebo po silnici, v čem to bude lepší. Ty ploty by mě asi zbrzdily. Hej. Ty by mohl jít rovně, abych mohl tu zkratku využít v plném rozsahu. Ale on ještě nepojede rovně, on to vezme tou zkratkou. Ale zpomalí tady, takže ho předjedeme. A stylově. Jo, nevzpříčit se. No, tak tohle je pěkně. To jsme pěkně podělali. Tak jeď. A na té dálnici jsem měl větší výkon, tady bych ho mohl dojet a on při toho sjezdu hodně zpomaloval. Takže když tady netrefím nějakého pekaře nebo nějakého taxíka, tak bych ho mohl ještě dojet. Pojď. Tačit a jdem. Tady to jezem s kratkou, protože on jde s kratkou taky. A já ho před sebe nepustím. Yes. Pohoda. 5000. To bych si mohl koupit tu převodovku. No a teď přijde to důležitý. Protože my potřebujeme ten výkon. Což bylo tohle. Výkon. No a když už jsme v tom, tak tady v tomhle bonusu, teď nevím, tam bývaly prachy, auto a ještě cosi. Ale já si možná vezmu nějaký ty unikátní díly, ať máme pěkný auto. Akorát nevím, jestli vezmu si něco takového. No, lepší než nic. Další rival. Dobře. Tak tohle jsme zmákli celkem snadno. Já počkat, my si tady můžeme rovnou vyzvednout nějaký ten tuning. Akorát já nevím, kde se ty unikátní berou teďka. No, řekněte mi, kde beru unikátní ty. Už to nepamatuju. Backroom, že by? Jo, backroom. Tak, co tady máme? Celkem dobrý výběr. Tak ukažte. Tohle vůbec nejsou pěkný. Co BBSka. Jsou takový ty profilovaný, ty se mi celkem líbí. Kolik je? Dobře, jak je projedeme všechny. A jenom tyhle. A mně se líbí i ty první.
Nebudeme to komplikovat. Ne, ty se mi nevidí. Já mám s ním vzhledem vždycky problém. Tak mi poraďte, ty nebo ty? A ty jsou hezčí. Chceme. A ještě jednou vezeme do backroomu a když už jsme v tom, tak tam nárovem brzdy jsme dostali. Sice potřebuju spíš jezdit rychle momentálně, ale dáme si je taky. A už to nevypadá tak příšerně ty kola. Tak tady tím bych asi ukončil náš první let's play. Za chvilku se uvidíme u dalšího a pustíme se do dalšího rivala. Zatím se mějte a čau.